ten, který dává život. Proč Ježíš, když někam šel, proč byl ten život? Protože v něm byl Duch Svatý. Jo? A to je on. To byl ten život Boží, který z něho vycházel. Protože on, když se narodil, tak byl normální člověk jako my. Jo? I když byl Bůh, ale on byl normální člověk. Ale pak vlastně, když ho Bůh naplnil Duchem Svatým, on byl pokřtěný a vlastně tak Duch Svatý mohl s ním jednat, pak byl s mocným Duchem Svatým, že byl 40 dní na poušti a pak se vrátil v moci Ducha Svatého. Takže ten život Boží, jo, prostě vycházel z Ducha Svatého. Takže když ty máš Ducha Svatého, to znamená, máš v sobě ten Boží život. Jo, najednou vidíš lidi, kteří nejsou znovu zrození. To se mi o tom zdálo, že jsem to říkala. Tady sedíme, mně se o tom zdálo. My jsme takhle seděli u stolu a já jsem toto říkala, že lidi, kteří nejsou znovu zrození, dělám vám prorocky sny a teď mi ukazují ty věci. No. A zase, jak jsme seděli na té přehradě a já jsem říkala, přesně toto se mi zdálo. A toto se mi zdálo, že jsem vám říkala, že lidi, kteří nemají Božího Ducha, že nemají v sobě ten život. Ale jakmile lidi jsou znovu zrození a mají ten život, to vidíš. Jo? Jednou přiletěl, měl přiletět prostě kázat a nějak sloužit. A oni ho měli vyzvednout na letišti. A oni říkali jako křesťané tomu pastorovi, ale ty jsi ho nikdy neviděl, toho nikdy, prostě ty ho nemůžeš poznat. On říká, ale já ho poznám. Já ho poznám, úplně perfektně ho poznám, že on prostě je Boží muž. Protože on věděl, že na něm bude vidět ten Boží život. A taky on vystupoval a on říkal, to je on. A oni šli za ním a říkali se zeptali, a říkali, ano, to jsem já. Protože on viděl ten život Boží. Když se podíváš na lidi, kteří nejsou znovu zrození, nemají v sobě ten Boží život, nemají Ducha Svatého, vidí, že jsou prázdní. Ale jakmile prostě přijmou Boha, tak přijde ten Boží život, jako my. My, když jsme nebyli znovu zrození, neměli jsme v sobě Boží život a byli jsme duchovně mrtví. Ale najednou, když jsme byli znovu zrození, tak Bůh vlastně nám dal ten život ze svého ducha. Je to Duch Svatý a to je on, jo? Takže to je Duch Svatý, který ti dává ten život a když dáváš průchod Duchu Svatému, tak prostě on vyvěrá z tebe, to je Duch Svatý, to je ta jeho přítomnost, která přichází, jo? Když mluvíme o Duchu Svatém, Duch Svatý se dává poznávat a prostě začne jednat Duch Svatý. Když pastor káže nebo kazatel o Duchu Svatém, najednou Duch Svatý se začne projevovat a lidé cítí Boží přítomnost. Mm-hmm. Jo, takže Duch Svatý se k tomu přiznává. Takže on je ta voda. Ty se staneš tím pramenem, protože je to Duch Svatý, který je v tobě. On je tím pramenem. A vlastně, když mu dáváme průchod, tak on nikdy ten pramen prostě nemůže vyschnout. Jo, Duch Svatý neustále bude skrze tebe jednat. Víc a víc, když mu dáš průchod. Protože ty můžeš zamezit jednání Ducha Svatého. To si pamatujete. Vy můžete zamezit, aby Duch Svatý mohl jednat skrze vás. Jo? Můžeš ty sám se rozhodnout, že Duch Svatý prostě nebude skrze tebe jednat. Ty ho můžeš zamezit. Není to správně v žádném případě, protože my jsme tady u toho, aby Bůh mohl jednat skrze nás. Ale může se to stát. Lidé, když neposlouchají Ducha Svatého, když nespolupracují s Duchem Svatým, tak prostě se stane to, že Duch Svatý nemá prostě, není tam prostě ten život. Jo? A je uvášen Duch Svatý. To je ono. Proto on pak nemůže jednat Duch Svatý, protože Duch Svatý nemá prostor na tom místě. Jo, takže ty můžeš uhasit Ducha Svatého, že ho nebudeš poslouchat, co on ti říká. To je ono. To, když si děláš, co ty sám chceš, no, a když jsme mluvili o té píše, tak prostě Duch Svatý nemá prostor. Jedná tělo, ale nejedná Duch Svatý. Jo? Takže musíš dát průchod Duchu Svatému. A pak, když dáš průchod Duchu Svatému, tak prostě pak je ten život a přichází prostě ten život. Takže to je Duch Svatý. Jo? Takže pak ta žena mu řekla, pane, dej mi
15. verš, jo? Budeme čistit. Pane, dej mi té vody, abych už nezasněl a nemusela už jsem chodit pro vodu, jo? Ježíš je řekl, zavolej svého muže a přijď sem. Žena mu odpověděla, nemá muže. Na to jí řekl Ježíš, správně si odpověděla, že nemáš muže. Vždyť jsi měla pět mužů a ten, kterého máš nyní,